života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v progresu s Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Progress Your Mind a mým dnešním hostem je Lukáš Žďárský, spolumajitel ikonických pražských podniků, kavárna, co hledá jméno, vnitroblok a radlická kulturní sportovna. Brzy k ním přibude další, o tom si povíme za chvilku, já tě vítám. Ahoj, děkuji. A musím se na začátek zeptat, jestli jsi kavárenský typ? Jsem kavárenský povaleč. A slučuje se to s biznesem? Já myslím, že jo, že já, já do těch kaváren vlastně chodím nasávat inspiraci, pracovat a vlastně jo, myslím si, že jo. Je to příjemný pracovní prostředí? A Jak v jaký kavárně? Těch tvých konkrétně? Mm, většinou po zavíračce, protože Aha. jako v průběhu toho dne je to pro mě strašně těžký, se tam chovat jenom jako host a užívat si to. Mhm. Jednou stále tam něco, co by člověk a, změnil, zlepšil a nebo si přestal v chvilku všímat. No. Abychom se ukotvili v časové ose, můžeš nám říct něco k začátkům svého podnikání? Který podnik byl první, který následoval, kdy to zhruba bylo? No, na letos, letos to bude deset let, co jsme začali vlastně radlickou kulturní sportovnu vyklízet od odpadků. Mm -hmm. Tenkrát jako takovej sranda projekt po večerech a, a o víkendech mm -hmm. s kolegou Kubou. A tenkrát se nám to tak, tak, zalíbilo, že jsme si říkali, že nechceme vlastně, aby ten příběh po těch dvou letech skončil, protože jsme měli omezenou nájemní smlouvu. A tak jsme začali koukat po něčem novým. Vlastně na to, na to konto jsme našli prostor na Smíchově, taky kousek od Anděla pro kavárnu, tohle dá jméno. A chvilku na to vlastně jsme potom otevřeli i vnitroblok. Od té doby bojujeme vlastně se vším možným, ať už s s těma jako, challengema toho provozu, s COVIDem a se spoustou jiných věcí. No. Mm. A teď se vydáváme na, na další dobrodružství tady na Vinohradech. Ty jsi ze začátku neměl moc zkušeností s gastroodvětvím. Proč jsi se pustil zrovna do kavárnictví, do restaurací? No, je, je pravda, že vlastně jsme neměli žádné zkušenosti. Když jsme otvírali bar nebo radlickou, tak my jsme s Kubou ani jeden nepili alkohol a stáli jsme za barem. Když jsme otvírali kavárnu, jsme ani nepili kafe. A, a, teď, teď otvírám restauraci a skoro doma ani nevařím, takže to, to, je taková jako červená linka toho podnikání. Ale já si myslím, že ten největší, ta největší motivace bylo konečně vidět ty zákazníky naživo, protože jsme do té doby vlastně dělali v onlineu, to jsou jenom čísla a, a tady najednou nás strašně nadchnul ten, ten, moment, kdy je prostě plný ten barák, plný lidí, kteří jsou nadšený, kteří se baví a, a, člověk prostě stojí někde jako v rohu a sleduje to a to je ta největší odměna. No. Takže motivace, bylo to společenské setkávání, chtěl si vidět uh, svůj podnik naplněný lidmi a tak se si prostě otevřel kavárnu. No, možná ještě, ještě je pravda, že ten druhý velký motivátor byl, že nám to tady chybělo. To je možná ještě jako víc, že jsme si vlastně na začátku neřekli, že bychom chtěli postavit něco a být v tom dobrý. Nebo... Ale prostě chyběl nám tady ten prostor, tak jsme si ho postavili. Pak nám chyběla najednou kavárna na Smíchově, kam bychom chtěli chodit. A tak postupně vlastně vždycky děláme to, co nám chybí a doufáme, že je nás víc takových. A stalo se někdy, že jsi musel přehodnotit své podnikání, že jsi se dostal do slepé uličky? Jež Maria, to je jako never ending proces, prostě těch, těch slepých uliček, do kterých jsme vstoupili i několikrát jo, a zkoušeli jsme jezi náhodou, tam prostě jako přece jenom není cesta. Bylo tolik, že to je fakt, to je fakt jako, jako univerzita. Prostě jsme za to zaplatili spoustakrát jako velkou cenu, nejenom jako v penězích, ale bez toho by to asi nebylo tak zábavné a pak by to asi dělal každý. Zábavný, to je hezký slovo. Bereš to jako zábavu, to svoje podnikání. Určitě. No, bez toho by to nešlo. Uh, jako i přesto, že to je náročný často, tak jako bez toho, aby nás to bavilo, tak si myslím, že to nejde dělat dlouhodobě. Určitě. Já to vnímám tak, že gastro segment je hodně o lidech, nejenom tedy, uh, o těch zákaznicích, ale hlavně o tom personálu. A taky je známá věc, že v gastru se hodně střídají lidé. Máš nějaký recept na to, jak vlastní zaměstnance motivovat, aby ti nikam neutíkali? Fuh, a starat se o ně, zajímat se o ně, jako neustále vlastně jim naslouchat, nejenom tomu, jako, co potřebují oni jako osobně, ale často ty lidi mají, mají chuť se vlastně v tom podniku nějak zapojit, oni mají většinou tu nejbližší a nej, nejrychlejší jako zpětnou vazbu od těch zákazníků a myslím si, že ve chvíli, kdy mají možnost aspoň trošku jako měnit ten podnik, tak, tak je to baví mnohem víc. A my se snažíme, aby prostě ty zaměstnanci u nás byli, byli rádi. Já osobně se snažím, aby měli vždycky jako něco malinkého, co, co není úplně třeba spojený s tou pozicí, kterou mají, ale aby tam měli takovou třešničku, kterou kterou prostě saturují nějaký svůj zájem jako mimo tu práci. Takže i tím, že máme prostory na, na workshopy, na, na spoustu vlastně věcí, které lidem třeba chybějí, tak dáváme těm lidem možnost celé takhle realizovat a často vlastně z té původní pozice oni rostou někam, kde jsme si ani třeba jedna strana nemysleli, že to dojde. Takže si hodně všímavý zaměstnavatel. Nebo rád by si byl? Rá, rád bych byl, samozřejmě jako je těžký naslouchat každému a, a, a nějak jako pravidelně, ale si že člověk, který chce, tak se k nám určitě vždycky dostane a, a pak to je z toho člověka je cítit, že, že má tu motivaci jako něco víc a s takovými lidmi my, my děláme nejradši. Ne. Já jsem se tě právě chtěla zeptat, kde berete ty kvalitní lidi do vašich týmů a ty říkáš, že možná snad přichází oni sami za vámi. Je to tak. No. Já, my, my nejsme úplně s, jako standardní projekt, kde jako vykrádáme nebo přemlouváme lidi jako z těch ostatních projektů, ale naopak jako doufáme, že si to najde ten toho svého toho člověka. A, a zatím s nějakýma výkyvama, myslím si, že vždycky vlastně k nám přišli ty lidi v tu správnou dobu. A teď zrovna jako musím zaklepat, že máme rok, skoro rok teď to bude nový tým, poprvé fakt jako extra seniorní a, a je to super je vidět prostě, že ty lidi to vzali za svý a dali poslední šanci té gastronomii i po tom covidu a já jsem strašně vděčný, že tady jsou s náma a je vidět, že opravdu to není jenom práce, že, že to baví, že baví, že mají tu možnost ty věci měnit a, a, to je prostě to je asi podle mě ten důvod, proč s náma zůstávají dlouhodobě, protože vlastně Tvoří něco sami? Já vím, že budeš už velmi, velmi brzy otevírat uh, úplně nový podnik, takže čtvrtý velký projekt. A vím, že se ti podařilo uh, získat prestižního šéfkuchaře. kuchaře. Uh, můžeš nám k tomu říct podrobnosti, protože to určitě diváky bude zajímat a posluchače, kam teď za kvalitním jídlem předpokládám. No, já to nechci zakřiknout, jo, ale tak je to projekt, který se jmenuje Gram. Mm -hmm. a Gram Prague, s tím, že bude na Vinohradech, kousek od amerického náměstí, od toho kruháče na, na Záhřebský, s tím, že je to vtipný, náš kuchař se jmenuje Kuchyňka, Tomáš kuchynka. No, men, oh men. <laughs> a ten vlastně dneska už připravuje menu a myslím si, že je skvělý vidět člověka, který má zkušenost toho, z těch nejvyšších pater gastronomie, jak se ladí k nám, jo, kde, kde my zase prostě nejsme žádná jako velká gastro gastroskupina, nikdy jsme vlastně neudávali ty trendy a naopak spíš pořád jako bráníme takový ty běžný zákazníky, aby aby prostě jsme si tam nehráli na něco, co, co prostě nejsme. A jako fakt se těším, že ten Tomáš tam s tím týmem vystřihne jako super kvalitu za dostupné ceny jako v, v kvalitních surovinách. A, a, i ten prostor je tak veliký, že vlastně mu bude umožňovat jako, a, si občas zahrát s tím fine někde na té zahradě a, a jindy zase prostě servírovat ty, ty, ty objemy těm lidem, který prostě za náma chtějí chodit každý den. Já vím, že pan kuchyňka vařil v Michelinské restauraci. Je to tak. Takže tím, že máte takhle kvalitního člověka, neznamená to, že trošku taky kroužíte a pokukujete po myšelinské hvězdě, nebo není to tvoje to, meta? Ne, to. to... To si, já, si, já si nedovolím ani jako nad tím uvažovat, že bychom o tomhle to mohli uh, jako vůbec jako se ucházet. A myslím že to je strašně náročný. a i od lidí, kteří v té gastronomii toho dosáhli, tak uh, jsme často slýchali, že je to takový jako polibek smrti, no. že, že je to strašně náročný, stresující pak tom vlastně to udržet. A, a zase, no, my se tím chceme bavit a i s, i s tím Tomášem jsme si říkali, že... Opravdu jako to není naším cílem. Naším cílem je, aby ta hospoda nebo ta restaurace byla plná, aby prosperovala, aby ty lidi, kteří tam v tom týmu jsou, to dělali rádi a to bude pro nás mnohem větší odměna, než to, aby jsme se tam měsíce, možná roky stresovali pro nějakou samolepku a nakonec vlastně jsme se stali destinací pro lidi, kteří Objíždějí svět a, a, a prostě stojí frontu na něco, co vlastně jenom bylo někde napsané. Pro nás je fakt mnohem důležitější, aby to vzali za svý lidi tady v Praze, lidi v Čechách, aby prostě se za náma zastavili, když pojedou do Prahy a to, to bude jako mnohem větší odměna než samolepka nebo někde hmm. jako zmíněný v nějakém nějaký knížecce. Takže by se dalo říct, že mířit moc vysoko může být třeba v biznesu i na škodu. To určitě bychom našli spoustu jako i lepších a a a příkladů, než jsme my, ale vnitrobl jsme přepálili, co se týče akcí, takže pak najednou vlastně ty běžní hosti byli naštvaní, že nezažívají tu kavárnickou atmosféru a měli jsme velký oči, chtěli jsme dělat pivovar a tak dále a vlastně nešlo to všechno najednou. No, takže já věřím, že teď je ta správná doba otevřít, nebo pro nás ta správná doba otevřít jako další podnik. A že jsme nazbírali zase spoustu zkušeností na to, aby to bylo úspěšné. Mm -hmm. Teď mám takovou záludnou otázku k zamyšlení. Co je to, na co si napříč svými podniky třeba nejvíc pišný? Myslím, že jsem pišný na to, že to neustále přitahuje lidi a baví je to. Že, že ty podniky opravdu nejsou prázdný a že tam lidi přirozeně, bez toho, aby jsme je lákali na nějaký... V, v, jako, a prázdný marketingový jako hlášky, chodí rádi, oslaví tam narozeniny, tráví tam jako čas s přáteli a to, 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 je pro nás asi, nebo pro mě osobně to za to, za co jsem nejvíc mm. -hmm. Jako na to pišnej. Já třeba můžu zmínit, že v kavárně, co hledá jméno, máte takovou specialitu a to jsou ty speciální vejce Benedikt v takové té netradiční formě vlastně asi dalo by se říct ikonická záležitost. kam chodíš na tuhle inspiraci? No, jak, jak jsem říkal na začátku, já tím, že vlastně moc té gastronomie jako vlastně nerozumím a děláme jenom to, co nás jako baví a chutná, tak prostě cestujeme a přivážíme tu inspiraci a zrovna teda vajíčka, vajíčka Benedikt v té v jako suflé formě taky to je zase díl Ondry Kinchla, což je další strašně talentovaný šéf kuchař, který k nám přišel z Café de Paris a teď má, teď má svoje bistro bokem. A to se díky němu stalo vlastně jako signature snídaňovým jídlem a myslím si, že ho nebudeme moc nikdy jako změnit. No. Mm. Je nějaký aktuální trend, třeba který uh, budete aplikovat ve vašich podnicích nebo vyloženě v té nové restauraci Gram, která se bude brzy otvírat? V lokálnosti je určitě asi největší téma. Prostě snažit se vařit z kvalitních surovin nedovážet zbytečně prostě něco přes půl Evropy a vařit z toho, co je v té sezóně zrovna přirozený a to je, to je podle mě trend a Gram vlastně bude takový jako velký showcase udržitelnosti, takže snažíme se i s těma partnerama vlastně budovat teď mezi partnerama těma, jako, těma dodavatelskýma, tak budovat ty věci tak, aby jsme ukázali, že to jde. Sice to je občas složitější, možná občas i dražší, ale pokud někdo s tím nezačne, tak prostě to tady dál budeme dělat tak, jak to děláme a nikam se neposuneme. Takže nás to baví a trošku si to zesložitujeme, ale o to, o to více myslím, že bude potom jako témat, jak o tom mluvit, jak, jak přitáhnout ty lidi, jak je edukovat. Já předpokládám, že provozování tolika podniků vyžaduje uh, spoustu času a spoustu plánování, aby se to všechno dalo zvládnout. Máš nějaký tip, jak si správně plánovat čas? Mně nejlíp funguje kalendář. Já prostě mám jedno místo, kde, kde mám všechno. Bohužel prostě opravdu jako úplně všechno, a co v něm nemám, tak pro mě neexistuje. A jako je až smutný, že ve chvíli, kdy já si prostě do toho kalendáře dám špatnou lokalitu, tak jsem schopný jako přijet na, špatnou, na špatný místo a až tam jako zjistit, že jsem špatně. No. Takže pro mě funguje, že každou věc, kterou chci dělat nebo mu potřebuji dělat, tak mám v kalendáři různé barvičky na... a, a samozřejmě ta pravidelnost. No. To, je, to je něco, co mě funguje. Prostě každý úterý na tomhle místě tyhle statusy, uh, sporty nějakou konkrétní dobu a ten člověk, jako ta, ta, hlava si na to nějak navykne a pak je jednodušší v tom jako, se orientovat. Takže tenhle pracovní systém se dá přenést i do plánování volného času. Plánuješ to všechno dohromady? Vše, všechno vlastně ne, já jako odezdávám úplně prostě tu, tu, tu jako, tuhle tu část jako, soustředění se plně kalendáři. Všichni v okolo mě to ví, takže co není v kalendáři, tak neexistuje. Fungujeme takhle. Zatím jsem nic lepšího nenašel. No, Papírové věci mě úplně nefungují. To, to prostě člověk ztratí, nebo prostě na to zapomene. A tohle to prostě, ještě to barvičkový člověk vidí, kdy má čas, co může dělat, tak to za mě nejlepší. Ty jsi uh, malinko zmínil sporty, že se plánuješ do těch svých kalendářů. Já o tobě vím, že jsi velký sportovec. Uh, je to právě sport, který ti pomáhá uh, vybalancovat tu velkou pracovní zátěž nebo. Uh, které, které jsou ty segmenty tvého života, které tě právě tohle saturují? Uh, sport, určitě. Uh, potom procházky se psem taky, ale no a pak vlastně aktivity, kde člověk jako nemůže dělat nic jiného než, než tu jednu jedinou aktivitu. No. Uh, což při tom řízení si člověk najde jako možnost volat, uh, diktovat e-maily nebo, nebo, prostě minimálně jako ně, nějak nad něčím přemýšlet, ale při tom sportu člověk musí být jako často dost uh, soustředěný. Takže minimálně jako jednou denně, ideálně dvakrát. A, já teď musím zmínit uh, tu knihu, kterou si zmiňoval před začátkem natáčení, protože si říkal, že právě ten balans toho uh, podnikatelskýho a osobního života, je pro tebe velké téma. Tak kdy chceš tu knihu napsat a hlavně, co v ní teda bude? Jaké rady si za svůj život už nazbíral? Jo, ono, ono to je možná trošku jinak. Jo. Já jsem vlastně ze stavu, kdy musím napsat dizertačku na, na mý studium a abych napsal jako zbytečně něco, co potom odezdám a už se nikdy neotevře nebo nebe mít žádný jako další účel, tak jsem si říkal, že bych jako chtěl, aby ta motivace byla taková, že by z toho mohla vzniknout i knížka. To téma je spíš než, že já mám řešení, tak mě vlastně zajímalo hledat to řešení u těch lidí, kteří jsou z mého pohledu úspěšní, a pravděpodobně jako velmi, velmi zaneprázněný a jak to vlastně tyhle ty lidi dělají, protože ten svět dneska funguje na tom, že se prezentuje jak, jako největší inspirace člověk, který pracuje 12-16 hodin, a, ale nikde vlastně v těch uh, médiích nepadne za jakou cenu. A, a často pak jenom prostě po, po tom, co někdo tu firmu prodá, tak uh, přijde ten rozvod, že jo? nebo jako vů, vlastně vůbec se jako nezmíně, za jakou daň to je. A myslím si, že to je škoda. Zajímalo by mě, jestli ty úspěšní lidi mají takovýhle nějaký hack, kterým dokážu tohle vyvažovat. A chtěl bych se o to podělit, jestli si myslím, že to určitě nezajímá na mě. A už jsi začal s nějakou rešerší. Něco, něco mám. Já vlastně to je, to je jedna z věcí, která mě jako vycházela vždycky. A to bylo jako ne nedržet si to u sebe, ať už to byl nápad na, na projekt nebo to, to, co chystám, a naopak to jako revidovat s těma lidma okolo sebe. A ve chvíli, kdy vlastně o tom mluvíš rok, dva a vlastně sbíráš jenom jako zajímavý feedback o tom, že vlastně to ty lidi zajímá, tak člověk pak dostane ještě větší motivaci to dotáhnout, jo? A možná na začátku jsem to téma mělo trošku jiný, ale i díky těm rozhovorům s každým, kdo, kdo na to nějak jako přijde, tak tak mi to trošku kociziluje ten, ten jako finální produkt nebo tu, to téma. To je docela zajímavé, protože já mám pocit, že jedna z takových těch pouček je, že máš-li nápad, máš si ho nechat sám pro sebe a naopak ho nešířit dál, aby si si tu energii nechal pro sebe, ale ty jdeš teda opačnou cestou. No, já, já si myslím, že. Že je to naprosto lichý, jo. Jako držet se toho a myslet si, že mě někdo ten jako nápad ukradne. Jako jednak jsem si naprosto jistý, že každý, kdo má nápad, tak na světě existuje jako spousta lidí, kteří ho mají v tu chvíli taky. A druhá je, že prostě proč, proč si jako držet u sebe něco, když ani nevím, jestli to je zajímavý jako pro víc než mě. A říkám, no já. Buď někoho inspiruju a on to udělá líp než já, anebo, anebo prostě mi to jenom ukáže, že jsem možná měl dobrý nápad, někoho jsem tím inspiroval, a příští nápad, budu mít motivaci dotáhnout rychleji a líp. V čem si myslíš, že si teď použiju slovo lepší, když nikdo není lepší nebo horší, ale v čem vynikáš nad svými konkurenty, kteří třeba dělají podobné věci, ale ty si v nich prostě možná úspěšnější? Já si myslím, že ten největší rozdíl je, že my to děláme jako z pohledu toho, toho jako amatéra, toho, toho zákazníka. Jo, že, že, fakt jako to neděláme pro ty hvězdy, pro, pro to, aby jsme vlastně byli v té nějaké komunitě, ať už jako kávový a, a, tam, tam si prostě jako povídali o tom, jak nastavujeme kávovar a, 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 a ty vůně, ale vlastně nám jde o ten jako finální zážitek. A ten se určitě neskládá jenom z toho jako hlubokého detailu té konkrétní věci. A, a, často je vlastně jako strašně přeceňovaný. Protože pokud ten zážitek zkazí a nevím, zima nebo, nebo špatný, uh, špatná obsluha nebo cokoliv, tak prostě můžu, můžu, si honit jako to ego v nějaký jako malý komunitě v sebe víc, ale prostě ty zákazníci k nám nebudou chodit. No. Takže já myslím že to, že my těm věcem vlastně do té hloubky tolik nerozumíme a mnohem víc to děláme jako pro zákazníky tak to je možná, možná jako ten, náš, jako ten naše největší výhoda. Další skvělá biznesová rada. Moc tomu nerozumět. Je to tak, Vlastně no. dělejte to pro sebe, jako kdybyste byli ten jediný zákazník. Já se tě chci zeptat ještě na tvoje další plány, protože tě prostě vnímám jako vizionáře v tomhle segmentu. Tak teď otevíráš novou restauraci a máš už další výhled do budoucna, co ještě ti chybí třeba tady na pražské scéně? Já si že... Jako v Praze toho je spousta a, a, a spousta skvělého vzniká, takže jako nedovolím, si, nedovolím, si, teď jako říct, co, co tady chybí, ale určitě se pustíme do pekárny, začneme si sami pražit a, a obecně vlastně spíš než se jako rozšiřovat do, do šířky, co se týče jako počtu podniků, tak začneme jako jít víc v té vertikále a vyrábět si mnohem víc věcí sami. Uh, jak jsem říkal, no, od pečiva, přes kávu až po, po zmrzlinu. Mhm. Tak to byla ta jedna část toho života, ta pracovní a e, v té druhé rovině, když jsme se bavili o tom e, balancování, tak i tam máš nějaké výhledy a plány? Spomalit, no. To, to, to je můj, můj plán jako dlouhodobě, ale jako čím dál tím víc mám pocit, že to je taková, takový jako zaklínadlo, který, a, který Pravděpodobně bude mě muset k tomu něco jako dohnat, ale jako vím, že jsem si v sobě vybudoval nějaký uh, nějakou představu, že když zpomalím, takže to prostě je, je špatně. Takže teď se snažím pracovat na tom, abych opravdu zpomalil, aby, to, aby mě nespomalilo něco bez mého vědomí. A ještě poslední otázka. Na jak dlouho dopředu si plánuješ život? Možná se můžeme odrazet od toho kalendáře. Jako některé věci mám naplánované jako na sezóny, že jo? takže prostě letní, zimní, nějaké jako větší cesty a tak dále, ale jinak jako plním si to tak těch jako 14 dní až měsíc dopředu, ale zároveň vlastně ten kalendář je třeba z třetiny plný vlastně pravidelnýma věcma jako bez konce, takže mm -hmm. vlastně já jenom jednou za čas jdu a přeházím ten kalendář, tak aby to jako nebylo tak jako stereotypní a, a to, je, to je všechno. No. Tam jde spíš o tu, o tu dlouhodobou vizi, že prostě člověk vlastně nechce dlouhodobě fungovat takhle, jak funguje, a vlastně, eh, pomalinku se, se sunout zase nikam jinam a objevovat nové věci. Já moc děkuji za inspirativní rozhovor. Moc se těším na knihu, jestli se ji dočkáme. To byl Lukáš Žďárský, byl dalším hostem našeho podcastu a já se budu těšit u dalšího dílu. Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v progresu s Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy které nás všechny posouvají dál.